Čau, vítám vás u dnešního videa, no a dneska vám ukážu, jak se změnil můj setup od úplného začátku až do téhle chvíle, kdy jsem s mým setupem docela spokojený. Takže jdeme na to. Tak jo, vítám vás u dnešního videa, no a dneska vám chci ukázat můj setup, na kterým každý den vlastně funguju, na kterým stříhám a hraju hry. K tomu hraní her se ještě v dnešním videu dostaneme. A asi jdeme na to. První, u čeho bych začal, tak je stůl. Stůl je z IKEA, jmenuje se Troten. Je to verze... Buď, teď si nejsem jistý, jestli je to 160 cm nebo 140, možná 140. 140 cm na šířku, no spíš na výšku, a na šířku to má 80 cm, takže asi tak. Potom, bez čeho by to rozhodně nešlo, tak je počítač. Mám na něm takhle krásnou tapetu, je to taky můj, jestli víte, co je vision board, tak vision board je jakože nástěnka toho, co si přejete mít někdy. Takže tohle můžete vidět, co chci. Jo, tohle prosím vás, tohle. Dej ten odběr, prosím tě. Dej ho sem i hned, jo. Tomu 1000 se ještě jen tak neblížíme a do konce roku chci dát 200. Takže dej ten odběr. Jinak tohle jsou prostě věci, které si hrozně přeju. Tu kameru, to je asi teď taková jako nej... Pro mě jako dost věc, kterou bych fakt hodně chtěl, a ten mikrofon. Je to Rode NT USB Micro, nebo Micro Mini, tak pardon. Je to Rode NT USB Mini, myslím. Tady máte někde ukázku toho. Pak telefon, je to S23 Ultra. Jako vím, že je to drahý telefon, ale tak mít ho na tapetě určitě není trestný a prostě to. Jo, jinak ta kamera je to Sony ZV-E10, je až potom upgrade. To. Pak tady je stabilizátor, to jsem tam dal jako nějakou random fotku, jo. Protože prostě stabilizátor sice mám na telefon, ale potom na kameru by se určitě hodil. A tady, tak to je nějaký Samsung monitor, který se mi hrozně líbí. Jinak tady máte můj YouTube kanál, jo, dal jsem se sem, protože chci, abyste dali odběr a abyste se viděli určitě na videa. Jinak moc vám děkuju za poslední video, což je tohle, za 274 odběratelů. Zhlédnutí, já jsem fakt dneska mimo. A teda vrhnul bych se na to, takže první, co tady máme, tak je můj teda počítač, je to Asus TUF Dash F15. O tom počítači vám nic neřeknu, já jsem na složení toho počítače úplně levej, jo, takže tady určitě dole v popisku, pokud teda si na to vzpomenu, tak vám určitě dám na všechny tyhle ty věci link a můžete se prokliknout. Možná tam nebude přímo na tenhle počítač, protože ten počítač jsem nemohl najít před tímhle natáčením, jsem si dělal jemný research, abych věděl ty jména a nemohl jsem najít přesně tenhle, takže uvidím, zkusím se poohlídnout, ale snad se ještě vyrábí to, jako doufám, že jo. Potom samozřejmě můj druhý monitor, o tom vám jako vůbec nic neřeknu, je to Prolight E2283HS. Je to půjčený monitor, vůbec nic o něm nevím, ale prostě slouží dobře. Je to taky můj hlavní monitor, stříhám na něm, hraju na něm hry. Jako je dostačující. Samozřejmě není to nějaký gaming, je to prostě kancelářský random počítač, jo. Potom samozřejmě důležitý je taky zvuk, který já slyším. K tomu mám, na ty jsem hrozně pyšnej, že já mám. Jsou to Marshally Major 4.
Asi si říkáte možná vy, co jste do sluchátek víc to, proč k tomu mám kabel, proč to nemám přes Bluetooth. Taky se na to ptám, měl bych to nejradši přes Bluetooth, ale jak se mi to nejde, no, takže prostě mám to přes kabel. Potom, když někam jdu, tak kabel ani neberu. Doslova ty, nevím, teď nechci znít jako nějaký expert prostě na sluchátka, jo, ale podle mě ty sluchátka se přes ten kabel i nabíjí z toho počítače, protože když jsem je dostal, tak to je vlastně od Vánoc, což už je půl roku. A za tu dobu měly by vydržet nějakých 80 hodin asi bez nabíjení, jako v celku. A já jsem je od té doby nenabil a to je používám jako prakticky každý den na Bluetooth, tak obden, jako protože tak když někam jdu, tak si pustím písničky na tom a nenesu k tomu kabel, protože kabely už jsou dost k ničemu, ale líbí se mi, že to je i varianta prostě s kabelem, jo, to je prostě, to prostě, sluchátka pro mě ideální, jenom když jsou jak Bluetooth, tak i kabelový, takže asi tak, takže určitě doporučuji Marshall Marior 4, jsou trochu dražší, ale prostě, já už asi od Marshallu nikdy neodstoupím, možná Steel Series, možná. Potom, co jsem vlastně, co je pro mě taky teď už dost hlavní, jsou tady ty serepetičky. Pod tím je krásná mapa světa, je to random podložka pod myš a klávesnici, koupil jsem ji, je hrozně hezká, jako líbí se mi. Celý vlastně mé studio je udělaný do jakoby cestovacího můdu, takže určitě super podložka pod myš, hrozně se mi líbí, pod myš a klávesnici. Tady mám ještě starou, tohle ještě stará podložka pod tuhletu myš. A to se vstáváme k myši. Tu myš už mám třeba 2 roky, jo, ještě na starém počítači, který jsem se musel půjčovat, tak jsem měl tuhletu tu, tuhle myš. Ta myš je skvělá a to jako stojí 400, je fakt jako skvělá, je to myš Connected Doodle, nějaká edice, jako já se v Connectedu úplně nevyznám, ale jako byla to nejlevnější myš, co jsem jakože našel v té době a jako nemůžu si ji vynechválit, prostě pro mě některý lidi, třeba já nevím, John Marianek, jo, dobře, možná mě někdo sežerete za to, že ho sleduju, ale John Marianek, tak má nějakou Logitech tu myš a nakoupil si jich hodně do zásoby, kdyby třeba zrušili to jakoby vydávání, nebo kdyby přestali vyrábět. A prostě já od téhle myši už asi neodejdu, protože prostě, když se na ní podíváte, tady máte nastavení citlivosti, jo, tady to tlačítko, tady to je, že jo, scroller, tady máte jako 2 tlačítka a tady máte ještě takhle po stranách. To jako nedokážu si představit, že bych už ji neměl. Je to fakt skvělá myš a rozhodně, pokud jste začínající a máte low budget, rozhodně ji doporučuji. Jako fakt, kupte si ji. Potom tady, o tom nebudu mluvit asi moc dlouho, je to Rapture X-Ray. Pokud se o ní chcete dozvědět něco víc, mám na to samostatný video, možná vám ho rovnou můžu tady takhle ukázat. Tady, jo, určitě se na něj podívejte, dám vám link tady do ička, jinak co říkáte na ička, co s nima udělal YouTube, že vás to vlastně přesune do popisku a tam to máte, nevím jestli to mám jenom já, máte to asi všichni a to mi přijde úplně debilní, pardon, ale fakt že jo. Jinak tady jste se samozřejmě mohli všimnout z minulého videa, tady používám tenhle ten držák, pak tady používám tyhle ty hodiny, jo, teď je čas, jinak tady je lva. No, ono šlo spát, nevím proč, je 9 hodin, proč jdeš spát. Potom, tady už je taková dost nedůležitá věc. CZC Gaming Capture, doufám, že to čtu dobře, je to držák na mikrofon. A je dobrý, ale není na něm ten mikrofon, že jo, protože ještě nemám nějaký, který by na to šel. A na to právě půjde tady ten. Ale plánu si ho koupit v nejbližší době, uvidíme, no. Potom, co tady ještě tak důležité? Ano, samozřejmě, už mi to došlo, je to tohle. Možná si už říkáte, co to je, jež to je úplně nepodstatný. Pro mě je to dost podstatný, jelikož je to uložiště a je to snad jedno z nejlevnějších uložišť, který jsem našel.
a stojí asi 1200 korun. Je to terabyte, jeden celý terabyte, což já využiju rozhodně, protože videa, který stříhám, i tady to prostě jedno, i tady to, prostě tohle má hodně velký uložiště, potřebuji na to hrozně uložiště. A v mém počítači už je asi volných jenom 50 GB, tak to všechno rvu do tohohle a prostě podle mě mi to vystačí na dlouho. Přečtu vám název. Je to Verbatim Mobile Drive a je to teda 1 TB. Určitě pokud potřebujete nějaký uložiště, rozhodně ho doporučuju. A jako je levný, dá se na něj uložit prostě něco kolem toho 1 TB a určitě doporučuju. No a to je asi všechno z dnešního videa. Pokud se vám teda video líbilo, určitě nezapomeňte dát like. Dejte ten odběr, ať do konce roku máme 200 odběratelů. Teď máme 173 odběratel. Já doufám, že se vám můj setup jakž takž líbí a můžete mi klidně poradit mikrofon. Třeba mi napište, jaký mikrofon používáte vy, pokud teda nějaký používáte. Nevadí, doufám, že jste si užili prázdniny teda. A asi tak. Určitě mi napište, jaký mikrofon používáte. A jelikož do těch mikrofonů jsem fakt se teď dost zbláznil a docela mě zajímají. A jo, asi tak. A napište, co se dělali o prázdninách. Mějte se. Čau, čau.